Ahoj děti! Na straně I, plný kruh, v prvním cvičení jste si procvičili čtení písmen. Nyní si napíšeme diktát písmen. Prosím, připravte si sešit, tušku hezky si sedněte, tuška do tří prstů a už posloucháte, co máte psát jako první písmeno. Je to písmeno P. P. Pro vaši kontrolu píši písmeno P. Vynecháme mezeru, budeme pokračovat, nyní napíšeme písmeno I. I. Píši písmeno i. Opět vynecháme mezeru a pokračujeme. L. Píši písmeno l. Dál. A. Píši písmeno A. Ano, dlouhé A. Čárka tam musí být. Máte? Výborně. Opět mezera a dál budeme pokračovat písmenem M. Píši písmeno M. A blížíme se ke konci. Předposlední písmeno je písmeno I. Píší písmeno I. Ano, je to dlouhé I s čárkou. A poslední. Píši písmeno E. Tak, máme celý diktát. Vždy, když něco napíšeme, tak si to po sobě přečteme. Tak jdeme na to od začátku řádku. P, I, L, A. Máte čárku? Je to dlouhé a výborně. M, I, máte tam čárku? Výborně, E, výborně, zkontrolováno, perfektně jste zvládli diktát písmen.